počkejte, ticho! Prosím vás, já vím, že v poslední době je o mě veliký zájem, což mi pochopitelně dělá dobře. A teďka si vyberu jednu z vás, která mi řekne, proč právě si mám vybrat jí. Máte na to 5 vteřin. Třeba ty. Co takhle tulení? Tulení, to je na hovno. Já umím výborné masáže. To je úplně na hovno. Já umím nejlepší zvíčko. A já španělského ptáčka. Děvčata, počkejte. Nezlobte se. Je to na mě trochu moc. Zkrátíme to. Teď bude normálně promenáda plavka. Ta, která bude mít nejkrásnější prsa, tu beru. Ale to je diskriminace. Teda, Jirko, takový masakr tady nebyl. Ani na Morožo. Hej! Wow. Ježišmarja. Kuci, co tomu říkáte? Ta 10 z 10, Jirko. Ježišmarja. To je sprost. A co já? No tak ty automaticky zůstáváš do druhého kola, to teda...